Jan Charous, Tomáš Enge a Štefan Mike letos ovládli evropskou scénu vytrvalostních závodů sportovních vozů. Ve slavném závodě 24 hodin Le Mans obsadili čtvrté místo absolutně a s továrním prototypem Aston Martin byli nejrychlejší mezi vozy poháněnými benzínovými motory. V šampionátu Le Mans Series vyhráli dva podniky a ve všech dalších závodech se umístili na stupních vítězů. Díky tomu na mikulášskou sobotu převzali přímo v Le Mans trofeje pro vítěze Le Mans Series. Krátce před začátkem hlavní části slavnostního večera došlo v prostorách automobilového muzea v Le Mans k vyhlášení Michelin Green X Challenge, která je určena pro týmy, jejichž vozy mají nejnižší spotřebu. Ačkoliv vozy Aston Martin pohánějí 12-válcové motory, obsadil britský tým v tomto hodnocení výtečné druhé místo. V hlavní části večera převzal nejprve ředitel společnosti Aston Martin Racing George Howard Chapel pohár pro vítěze Le Mans Series 2009 v hodnocení týmů a pak už přišli na řadu samotní jezdci. Protože Tomáš Enge ve stejný den absolvoval pražský rally sprint, vystoupali na pódium pro krásné trofeje pro vítězné jezdce třídy LMP1 pouze Jan Charous a Štefan Mike. Tak pro nás to byla určitě skvělá sezóna, vyhráli jsme vlastně Le Mans série s tak skvělým autem, jako je Aston Martin, a už jenom to, že jezdíme s takovým autem, je velká čest.